Svou kariéru odstartoval po studiu na Ostravské konzervatoři, kdy byl angažován do divadla Vítězslava Nezvala v Karlových Varech. Později nastoupil do divadla Za branou 2 k režisérovi Otomaru Krejčovi. Po krátkém období bez zaměstnání nastoupil v roce 1996 do Hudebního divadla Karlín, kde začal svou muzikálovou kariéru. Jeho první muzikálovou rolí byl Jelenský v muzikálu Superhvězda Mařenka. Brzy získával další a větší role v mnoha známých dílech, zejména pak Jerry Daphne v Někdo to rád horké, za kterou byl nominován na cenu Thálie 1997. Cenu Thálie však získal až v roce 2001 za Kosmo Brauna ve Zpívání v dešti. Poté odešel z karlínského angažmá na volnou nohu a vytvořil například titulní roli v muzikálu Kristián podle stejnojmenného filmu s Oldřichem Novým. Později začal znovu účinkovat v Hudebním divadle v Karlíně. V průběhu let se pro své všestranné schopnosti stal jedním z nejžádanějších a nejobsazovanějších českých muzikálových herců. Kromě muzikálů se ale stále objevuje i v činoherních inscenacích, zejména na zájezdech. Krom své herecké práce se věnuje i dabingu. Disneyho Tarzan, Andělé v Americe, ad. Je autorem dílka knihovna a muzikálové komedie Den na zkoušku 2005 s Monikou Absolonovou, Laďkou Něrgešovou, Radkem Valentou a Janem Maxiánem. Pracuje také v televizi, moderoval pořad Prima jízda, Scénky na scénu na televizi Nova a další. Hrál v seriálech Pojišťovna štěstí, David Roberts, Letiště, Libor Havlín. Konečně, účinkoval i ve filmu, menší role v účastnících zájezdu a Kameňáku 3.